Šusando, hnusando, vážené obecenstvo. This is you, this is me. Well, exactly, I used to be you. Nikdo tady nevypadá tak svítí jak my dva. Zánek došla. Byl hubu dva nebo roce. Pustý. Musíš všechno komentovat. Jo. Ukrame k vajíčko. Dnes vás sebou vezmeme do zoo, do Zlína, ale předtím jdeme na mekáč, protože proč ne, že? Jdeme. Piček. Kálezi. Čusando, hnusando, vážené obecenstvo. Jsme tady. Je tady lidí jak sáček. No, to bude prdel. Jsem jako blík. So good. Mě to zatím moc nechytlo. Těším na kočičky. Jakože tiger? No. Jsou bubíci. Jsme to ještě udívat. Ty taky. Jsme úplně v prdeli, nemáme mapu. Sice tady jsou jako šipky, kam máme jít, ale my jen asi nechápem. Já nevím, jak to funguje. No pojď, přijde. Turbo. Zabije. Turbo. No srad. Otáčí se. Tak promiň, no. A tak. Běž k němu blíž. Mě zažije. To tam něco vidět. Ty jsi jako já. Já mám zajímavé. Vypadá tak. Já mám pocit, že nikdo z nás, teda nikdo tady nevypadá tak svítí jak my dva. Nádherně zbarvený pavouk. O velikosti těla 6 až 7 cm. Co to je? Pičo, to je žába. To je žába, ne? Omg, to je žába, to není šutr. Aha. No nic. Já musíš všechno komentovat. Jo. Velbloud bohubí ve svých hrbolech má vodu, tím pádem je schopný přežít i ve velké poušti hodně dlouho, bez vody. Jsi srandou? Ne, fakt to tak je. Vidíš, tady ten má nějaký pochcaný ty hrby, tak ten už tam nemá vodu a tam ten je úplně ready na to být v poušti v klidně 4 dny. Ale dívej, on pije zrovna, víš? Musím teďka na poušti si hrby. Jo, takže za chvíli se štyčil. No, jak to nes? A dvě koule. Mám penis a dvě koule. Píte vodu. Hlavně ne kolu. A to velký. Při obraně se točí dokola a svoji oběd se snaží zlámat v
kosti. Dělej si to. Tak se vždycky točil a... Dneska mi to všechno víš, vole. Hej, to bylo to, takový ten krok, takový ten kroti toho krokodýlu. On měl pořád, jo. Oni mají tu zlou v Austrálii, tam se někde bez nebojí. Aligátor. To je to. Aligátor. Mě to drsně, jak si vydáš. Jo. This is you, this is me. Not funny though, okay. Exactly, I used to be. Zámek došla. Byl vybudován v roce 1856. A areál byl založen 1806. No, právě proto 50 let potom tady vybudovali zámek. Chtěl bys tam bydlet? Moc místnosti na ulici. Však bys měl služku. Tebe. Neříkala jsi píte vodu? Mám chudná sladky. My bad. Ale to je voda s Fantou. Fuj. Petce od Coca-Coli, takže to je zdravý skoro. My budeme mít zahradu? Jo. Budeme mít barák bez zahrady. My budeme mít barák? No ale. A kolik budeme mít kočiček? No. Pes. Ne. Sisko. Ale jenom venkovní, doma nebude. Já budu. Doma budou kočičky. Jo, snažili jsme se udělat si fotku, vypadáme jak totální kreténi. Slyšíš hnusně jak prdel. Hello, you. Či byl tohle nápad, pane bože? Why you gotta go, I just wanna know now, true now.